Jako třetí bude na řadu Aperdeck Masterpieces 14-15. 15 balíčků, po 5 kartách, slibují tam 3 hity. My jsme dlouho ten box neměli v nabídce. To byl deskáně, ale konec jsme sehnali celý case. To trochu vyšší cenu, než jsme měli vždycky, ale jak říkám, tady u toho boxu už si člověk nemůže moc vybírat. Speciálně, když chcete case. Nicméně já to považuji za jednu z vůbec nejlepších sérií, co se týče poměru cena výkon od Aperdecku. Tak uvidíme, jak se nám povede. Tady takhle s dovolením jenom vysmahnu ten karton. Tak, takhle vypadají řadovky, určitě je dobře znáte. Galčeňák, Koivu, Bohorvát, Ruky karta, myslím, že výborný, Patrick Marleau a Mitchem Hopkins. Bohorvát patří k tomu nejlepšímu v Torontu vůbec. Já jsem řekl venku, ne? Toronto. Aha, tak to jsem se samozřejmě zpátky, že jsem řekl Toronto. James Neal, Seth Jones, Roberto Longo, Phil Kessel, tady je Wirefoto, a tady poznávám Daga Gilmoura a Mikea Follina, jo, ale je to teda Doug Gilmour. A já myslím, že jsem se nespletl toho Mikea Follina, ale každopádně to je Doug Gilmour pro Toronto. Jediný snad co, tak jdou nějak hůř trhat ty balíčky, nevím, co s nima je. Kartonek vyhazujem, Martin Brodor, Jonathan Quick, Dale Havlicek, Daniel Alfredson, jak sami vidíte, to je, myslím, že Black Border se jmenuje ta karta, je to 12/50 pro Detroit, parádní karta, gratulujem. A Wirefoto je Andrzej Kopitar a Dustin Brown pro Los Angeles Kings. David Perron na řadovce, Zuccarello, Cody Hodgson, Tuukka Rask a Teuvo Teravainen. Kluk, který měl poměrně drahý ruky karty, pak šel hodně dolů, i jak s cenama, tak s výkonama, ale v Carolině dozrál a hraje výborně. Shea Weber, Ondřej Kopitar, Jeff Skinner, TJ Oshie a pak tahle ta nádhera, to jsou Masterpieces. Myslím, že jak se to jmenuje? Black and White Portraits, něco takového. Pavel Datsyuk. Jsou krásné karty. Zajímavé je, že se nám zatím vyhly memorabilie nebo podpisovky. A vyhýbají se nám dál. Taylor Hall, Chris Kunitz, Patrick Kane, Patrick Roa a tohle je Pete Peters z Bostonu. Tady máme karto, Mark Scheifele, Wayne Gretzky, Shane Doe, Vincent Lecavalier a Theoden Fleury. Tady je balíček, kde byly jenom řadovky. Tady si myslím, že bude jersey karta, ne, je tam karton. No, napínají nás hodně v tomhle boxu, no, ale myslím si, že o to bude stát za to. Karton dávám pryč, Patrick Eliáš, Leon Fanu, Phil Esposito, Tomáš Hertl a Joe Thornton, dva Češi v jednom balíčku, opět jenom řadovky. Dva Češi v jednom balíčku, to už se vám dneska taky moc nestane. Tak, tady máme první jersey. Tak, já to trošku zamíchám. Sam Gagné, Dustin Byfuglien, Scott Laughton, Alexander Barkov, Mike Messier a první jersey je Mikael Granlund. Šikovný útočník z Minnesota, velmi šikovný útočník z Minnesota. Je pěkná trefa pro Minnesota. Ale tak nějak, myslím, že všichni jsme spíš doufali, že budeme mít nějakou jersey kartu legendy. Brad Richards v Chicagu, Cara Litka, David Beckes, Stahl Erik, Landeskog a Jeremy Ginla. Pět zadovky jenom. A máme před sebou pět posledních balíčků. Tenhle je teda nedobytný pro mě. Tady je to nějaký... Takže, Matt Duchene ještě v Kolorádu, Perizí, Henrik,
Tady je Alex Ovečkin na krásném inzertíku a Jeff Skinner na stovkový paralelce. Myslím, že to je Red Cloud. O, já jsem si hnul s kamerou, se omlouvám. To se neví, kdy jsem si stihnul. Ne. Tak to se omlouvám, doufám, že jste tam viděli. Takže, teď máme Bobra na řadovce, Okpozo, Gustav Nyquist, Radim Vrbata, Mats Sundin a tady je Pavel Datsyuk, to už je lepší, na jersey kartě pro Detroit. A tady čistě teoreticky v těch posledních těch balíčcích by měla být kopky Soska, tak uvidíme. Většinou to tak bývá. Ryan Strome, Jonas Hiller, Nathan MacKinnon, Alex Ovechkin a Ryan Johansson, tak tady není. Tak. Tyler Seguin, Jonathan Huberdeau, Datsyuk, Johnny Gaudreau rookie. Myslím, že asi parádní karta. Johnny Gaudreau hraje neuvěřitelně. A tohle je Nathan MacKinnon, jak přebírá Calder Trophy, pravděpodobně asi jo. Wire photo, no takže to vychází, že tady by měla být to trošku. Jo. Tak je tam, já jsem se lek, že ne. Keith Yandle, Corey Crawford, Rick Nash, Chris Chelios. A dokonce je to wire photo a je to Ondra Pád. Myslím si, že poměr vložení téhle karty bude hodně vysoký, takže velmi pěkná trefa pro Tampa Bay. Já jsem se lek, že není podepsaná, ale je podepsaná. Nevím, jestli ten podpis tam vidíte. Takhle už je trošku vidět. Takže wire photo s podepsaný. No, chtěli jsme tam legendy, zatím jsme jich tam neměli na těch lepších kartách vlastně skoro vůbec. Protože Ondra Pád, tak ten určitě nikoho neurazí. Pavel Datsyuk a Mikael Granlund určitě nejde považovat za úplný legendy. Pavel Datsyuk trošku už jo. Alfredson Skinner na paralelkách, krásný inzertík, Ovečkin, Datsyuk, rookie Johnny Gaudreau, Teravainen, Bo Horvát, to bylo parádní. Je to krásný produkt a myslím, že podpisovka se velmi povedla pro Tampu.